Vážení milí diváci, já vás vítám na dalším vlogu Svatomartinský košt. Kdy se tahle akce bude konat? 11. listopadu 2019 od 10.30 do 17.00. Kde se tahle akce bude konat? V Brně na náměstí Svobody. Pokud se vám dnešní vlog Svatomartinský košt líbil, dejte like. Pokud se vám dnešní vlog Svatomartinský košt nelíbil, dejte dislike. Samozřejmě, že mi můžete dát i odběr Kuba Banzit.